Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinšujeme vám. Nejdřív panu hospodáři, pak vašim dítkám. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, cože se to přihodilo v městě Betlémě. I na Štědrý den se lidé schází v ulicích, aby si popřáli krásné svátky vánoční a společně si navodili vánoční atmosféru. Tuto tradici udržují i v Prušánkách, kde se lidé schází u vánočního stromečku před obecním úřadem. Je to zavedená taková tradice, dlouholetá. Lidé se rádi projdou ještě po obědě, ještě předtím, než už opravdu se začne stmívat, začne se chystat ta štědrovečerní večeře, tak se sejdou, popřejí si krásné svátky, zaspívají si pár kolet. My jsme viděli, že tady máte nachystanou i aparaturu, takže kdo bude lidi doprovázet? Už několik let tady hraje místní kapela starých časů, která ty koledy tak nějak povede. A tak jsme se zeptali člena kapely starých časů a bývalého starosty Prušánek pana Lubomíra Zahradníka, co připravili na štědrodenní odpoledne. Je to už určitě více než 15 let, možná 18 let tradice tady toho našeho vánočního koledování. Vždycky s kapelou starých časů, vždycky ve 2 hodiny na Štědrý den 24. A jak říkám, všichni už přesně ví, co se bude hrát, co se bude zpívat, bude to 9 kolet. Každý rok stejné, všichni už mají ty svoje zpěvníčky v kapsách, i když dneska dostanou nové pokuty, nemají, ale tak to prostě je už dlouho, mnoho let. Můžete zmínit, které koledy teda z těch nejznámějších zazní? Bude to naprostá klasika, tak aby to všichni znali, aby si všichni zaspívali, takže Tichá noc, Nesem vám noviny, z těch modernějších Purpura od Suchého Šlitra. Jak na tom jsou zpěvně vlastně tady občané Prušánek? Jsou dobří zpěváci a opravdu se vždycky zapojí? Těšte se, uvidíme to všichni, ale můžu možná prozradit, že ano, Prušánky jsou zpěvná dědina, takže lidi zpívají rádi, zpívají dobře a jak říkám, můžeme se na to těšit zase, že se nás pár tady sejde a že si zaspíváme, že si popřejeme krásné svátky, možná si nějakou štampličku dáme a potom můžeme jít na toho kapříka. Lidí byla opravdu plná ulice a se zpěvníkem či bez zpěvníku se zapojili. Já ti nesu veselého beránka ze stáda svého. S ním si můžeš vrátit, líbě žertovat. Paní Nováková, co vás sem každoročně přivádí? Každoroční návštěva, účast. A co se vám tady na tom zpívání nejvíce líbí? Koledy a že se tady zejdeme celá dědina. A chtěla bych se zeptat, co byste si přála pro budoucí generace nebo pro nás, pro všechny, co byste si přála do nového roku? Zdraví a spokojenost, to je hlavní, co potřebujeme. A co vás sem dneska přivádí? No, přivádí nás sem dlouholetá tradice, protože já jsem tady 40 roků přiženěný. A od jak živa sem chodím si zaspívat, je tu dobré přátelské prostředí takové a lubí se mě tady. Já chcel jsem kdysi a nevyšlo mě to s mužákama, tak se snažím aspoň tady má to přispět. Jak viděli jste na seniorech, jsme měli vystoupení a já si myslím, že to bylo dobré. Aspoň nám všichni pleskali. Kterou koledu máte nejradši? No, já zase nejsem taky velký zpěvák, ale mě se lubí a všecky. Co byste si přál pro všechny občany a pro všechny lidi do nového roku? Do nového roku. Hlavně hodně zdraví, nic jinšího a aby veškerá zloba a nenávist zmizela. Štědrý večer nastal, štědrý večer nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Pane starosto, co byste v tomto čase popřál všem lidem a občanům Prušánek? Já bych popřál hlavně to, aby ty svátky nebyly rychlé, ale spíše pomalé, abychom všichni měli čas na to si prožít chvíle s našimi blízkými, abychom zažili takovou tu pravou pohodu, odpočinuli si, nabrali sílu do dalšího roku. Tichá noc, svátá noc, všechno.
znovu.